Ahoj děti! Strana 6 je nadepsána délka úsečky a my se podíváme na úvodní chytrý rámeček s animací a tady se dozvíme něco víc. Úsečka, úsečka AB. Délka úsečky je vzdálenost mezi krajními body úsečky od jednoho bodu k druhému. To nazýváme délkou úsečky. Při měření délky úsečky pamatujeme na to, abychom ke krajnímu bodu úsečky přesně přiložili nulu na pravítku. Délku úsečky nejčastěji měříme v milimetrech, centimetrech a decimetrech. Takže úsečku AB změříme nejdříve v milimetrech. Počítáme ty malé dílečky, od bodu A k bodu B jich je přesně 100. Délka úsečky AB rovná se 100 mm. Nyní to s tu samou úsečku v centimetrech. Od čísla k číslu 1 cm to se rovná 10 mm a délka úsečky AB rovná se 10 cm. No a decimetry, protože 1 decimetr rovná se 10 cm, tak tuto úsečku můžeme změřit i v decimetrech. Délka úsečky AB rovná se 1 decimetr, ale pozor, úsečku AB značíme AB, ale délku úsečky AB značíme AB mezi takovými svislými čarami. Takže pokud mluvím pouze o, o úsečce, používám toto označení, pokud udávám délku úsečky musím ohraničit svislými čarami takže myslím že jsme si připomněli všechny základní informace o délce úsečky